musíme udělat nový video, protože se nám to vymazalo, protože, jak se jmenuje ten chlap, co tam šel, jak jsme nahrali. Krýl, jako on tam šel a mi si z toho praskla malem čočka z mobilu, jako, ale fakt? No, Jo. tak uděláme nový rozhovor. Jak si Sínka se novýho vyspovědí, že? Já nevím. Neříkej, že nevíš, co je novýho. Já nevím. Ale fakt nevím, jako. A ty co jsme sestrušky? Například. Žirou na písečku teďka momentálně. Ne? Ta písečka si hrajou. Normálně chci to říct tak hezky. Silvestra jde do prdele. Nemůžu taky každému říkat. A bude u to bolet. Nebude. Bude. A moc to bude bolet úplně strašně moc. Já jí musím potom... Ona to jenom tvrdí, ale jako já ji nevěřím. Poslouchala. No tam Já jí potom... aspoň. Počkej. No, Já jí potom budu muset poslouchat Bebínko, Silvušce. Ona by to byla úplně, ale strašně moc plná mana. Že ano, no, jo. No. Fakt, ale kdybych to nepofoukala, tak by byla prdelka a nemohla bych ani sednout, že? No, jo. Co s tím uděláme? No tak tam prostě půjdeš sednout. Mám. Jestli se nechtěl, super. A pak jenom budu slyšet takový tak. No, a jsem skoro máme tady v tom slavečně. To je taková nuda, jako každý nás šumí, myslím si, jak ti nejsme trapky. Jako, že tady chceme udělat nějaký rozhovor, jo, a my každý říkal, že si jako máme rádi, a my se Jo. ano. A jsme... Ahoj, počkej, se nekončíme. A ještě tam tady chybí Gabru, protože musí něco dělat na zahradě. Ona musí pořád. Ale jo, jako. Jinak bychom natočili video a jí s ňou, ale ona tady není, tak musíme sami, že jo? Jo. No jo. Ale protože... Ona to jenom tvrdí, protože určitě bude na Ažku. Bez tak. Jako my už musíme ale končit. No. Protože tady je taková nuda. Tak, ale. Kolik je? No, podívej se. 6 hodin. No, to už budeme končit. Tak jo, tak ahoj. Ahoj.